Das Stundenglas je hra na dvou disketách na Amigu z roku 90. Doufám, že je to hra. Vyzkoušíme okamžitě. Enter. Je to nějaký celý černobílý. Zatím. To už není úplně standard. Das Stundenglas. Ein interaktives Textabenteuer von Weltenschmiede. Už jsem unavený. Disk B. Musím zmáčknout retry, nebo to pětikule chápe sama. Asi chápe, hezky. Ona je to textovka. Ale vypadá to docela dobře. Taste. Něco vytasím. Enter. Vytasím enter. Já mohl. Píše se to tak. Sie beningten das Wort Wohl. Nicht das Spiel zu lassen. A tím jsem asi skončil. Takže to je textovka, kterou nemá smysl hrát. Nemá to menu. A zrovna to vypadá, že se používá možná i myš na něco. Body to má, hodiny nějaký. Cíge. To nevím, co je. No. No takže nic, no. Takže já to vypínám. Tohle kdyby bylo aspoň česky, sakra, bych si docela zahrál nějakou textovku. No a jdeme historicky v prvním let's play na prvního náhradníka. Takže já náhradníka najdu. To byl Wizardry. Si v a vyhledám si i. Wizardry VI Bane of the Cosmic Forge. Na pěti disketách z roku 90. Nevypadá, že by to bylo AGA. Tak já tam nechám pětistovku. Dobře. Takže spouštím. To je doba, než to nahodí ten obraz. V emulátoru už to dávno proběhla i bílá obrazovka a tady furt nic. Mám zmáčknout nebo mám čekat? Co to je za vohnutou šipku? Mám čekat. Nahrává to. Tak si zase zahraju tady s oknem. Zkusím odmenšit, přenesu, zahybu si, tak. A hned už se to nahrál. ZDX B. A press enter. No, grafika nevypadá zrovna moderně. Ačko. No, jestli to bude nějaká konverze staré hry, já ty Wizardry vůbec nevím, jak jdou ty verze za sebou. A jak jsou starý. Takže jestli je to nějaká hra z roku 1970, předělaná v roce 90. Co to bylo za zvuk? To ani nepřečtu. D.V. Bradley. No, je to dost hrubá grafika. Ale uvidíme. Je to dost pomalý. Doufám, že tahle pomalost je úmyslná a ne, že to nestíhá. To tady nebudu čekat, než to vyleze. No to všechno vidíme, tak co? Nahrává se to? Nahrává. Jsem zvědavý, to bude asi z dungeon, anebo ze zhora pohled? Vypadá to na dungeon. Krokovací. Ale ta animace teda, to je... Tak 2 FPS možná. Jsou uložená hra, charakter menu, show
title page, to nechci, takže charakter menu. Tím se to má odstartovat. A co je tohleto tady? To už je jako ze hry. Nebo už hrajou. Master option. Už to ovládá nějak šetkama. Takže ne. To mám jako začít tím, že kliknu na charakter menu. Možná. Create PC player charakter. Dobře. Jméno. Takže to rozlišení by mohlo být větší, ale snad to nebude vadit. XP 0. Rank žádnej. Vypadá to propracovaně. Tady tomu nerozumím. Nějaká voda, blesky, země, koukání, vstávání z hrobu. Nevím. Takže co budu? Já budu human. Budu člověk. Já hraju vždycky za člověka. Budu muž. Budu profese zloděj. Je tady zloděj? Je. Já chci být zloděj. Já rád kradu bedny. Všechno. Mám si rozdělit ability. Než vůbec nevím. Adjust a select. Takže klávesnice, jo. Tak já chci být silnej. Potom chci mít velkou životnost. Speed. Tak si dám tady ty dva. Si dám velkou sílu. Nějakou tu životnost. A dobrý. Co? Karma. Vylosuju si karmu. 3, to je asi blbý. Charakter portrét. Šipkama si vyberu. I tohle jsou ženský. Trpajzlíka nechci. Lizard nějaký. A jeho, to mě můžete vybrat samý lidi jenom. Ještě nějaký motýl. Potřebuji ale zvířata. Ale já jsem vlastně ten zloděj, tohle by se na něj hodilo, že má punčochu přes hlavu. Tak jo, tohle. Skill bonus. Takže čím já budu bojovat, to ještě vůbec netuším, k čemu se dostanu. Štít. Tohle je ruka a kudla. Abych chtěl spíš meč, jenže to se asi ke zlodějovi nehodí moc meč, ten by měl mít ty kudly. Ale to nebude snad takhle promakaný. Já chci chodit s mečem nebo s něčím. Házení něco, střílení prakem, střílení kuší nebo lukem nebo čím. Štít. Kolik toho tam můžu rozdělit? 2 věci, jo. Takže já si vemu meče, to je asi blbost, a meče. Tak, je to. Save, yes. To mám odjesnout, takhle jo. Zajímavý. A nemusím si jít vám vybírat 12, určitě jo. Revive, delete, rename, portrait, exit. Review. Exit. Add to party member. Přidat do party. Huma na mě. Přidat koho? Tohle. Tak. Ježišmarja, jich budu mít 6, ne. Já bych nejradši chodil vždycky s jedním jenom a ne se staral o 50 dalších. Quit game. Review, dismiss, charakter menu. No já teď tam budu muset narvat ještě 150, no tak. Takže vytvořit dalšího, jméno, sakra. Co tam dáme? Karel tam nesmí chybět. Dáme mu, co by mohl být. Či oni se zase nemusí mít rádi mezi sebou, že jo? Mook, co to je, nebo Mok. Felpur. Felpur.
Nebude to nějaká kočka. Lizardman. Já dám třeba elfa. Ženskou. Bude, elf bude mák. Nebo bude priest, bude léčit. Ježiš, teď budu týden vyrábět jenom tohleto. Je to mák, takže sílu mu nedám, dám mu inteligenci. No ještě horší karmu než já. Tohle je jasný elf. Tak. Stavku bude mít na dvojce. Jo, on má víc skill pointů. Aha, no tak to mu dám všechno do stavky. Kouzla. Aha, tady jsou nové věci. Vyber kouzlo. Ze spellbooku. A tady mám jenom jedno. Fire. Kost. A kde mám nějaký spellbook? Tady mám kouzla a nic tady není. Tady nějaký fire. Mám to tam přenést. Několik to bude stát. Co je, sakra, co s tím? Že jsem mu dával kouzelníka, ale nějakého kouzelníka. Aha, moment, takhle. Fire nebo voda, no to jsem zjistil. Tohle byl vzduch a tohle země. Mental. Blesování. Aha, počkat, on tady nic nemá. Tady má staminu. Tady taky nic nemá. Bless, charm. A magie, heal, to jsem chtěl, heal. Heal wounds. No to si takhle jenom vyberu asi. Co, na co se bude specializovat? No tak jsem si to vybral, a co? Co dál? Říkám, že tohle. Jsem si vybral. Tady to nejde vzít. Tak já nevím, co po mně chtějí. A mi to nepíše, že bych měl zmáčknout enter. Ježiši Maria, ono je opravdu jo? Jak to, že mi to teď nepíše? Blesch? To nechci. Jsem chtěl to, tohle, no. Enter a heal. Jo, to si mám nastavit u všech. Teď staminu. Se může hodit. Savenu. Ještě vytvořím dalšího. Trpajs. Vytvořím trpaslíka nějakýho. Tady. Chlapíka. Fightera. Ability, takže ten chce mít sílu. Tuším, že to bude hrozně zpomalená hra, protože já tady můžu namačkat do budoucnosti. A ono to pak ještě pípá. Jsem to adjustnul, ale ty to po mně nechce enter. No aha, já můžu ještě. To už nejde víc síla. Mám taky tu vitalitu. Ta karma nám nevychází. Tady celý ovládat asi na klávesnici. Takhle. Tomu dáme sekeru, to je jasný. Na max. Počkat, ale on by mohl mít i štít. Tak se štítem to bude mít blbý, no. Save, charakter, enter asi udělá yes, že jo? Jo. Nemůžu si to tady nějak vybírat? Ne, tady musím myší. Takže dáme exit. Asi. Přidáme membry. Mně. Ne! Ježiši maria, člověk dvojklikne. Na první klik se to zavřelo a na třetí, na druhý se použil quit. To si ze mě dělají srandu, teď když jsem to měl vytvořený tři lidi. 15 minut. Bez ptání mě to quitne.
Ani tady nemám, mám, já nevím, jak to spustit. Ani nebudou žádný příkazy ani fungovat. A to můžu rovnou restartnout. Já tam hodím 12, počkat, já to spustím na 12 stovce, třeba to bude rychlejší a třeba to nebude dělat chyby, moc tomu nevěřím. Ale já tak totiž mám takový tušení, nebo že bych zapnul rychlejší 500, to bude asi bezpečnější. Já to spustím a rovnou tady zapnu, jenže nevím, jestli to bude nejrychlejší 5. Nevím, jestli to bude zvládat ta hra, jestli nebude zrychlená. Takovou hezkou partičku už jsem měl. Ale teď mám šanci zase si vybrat, vylosovat lepší karmu, protože horší už to být nemůže. Co? Když jsem tam dal Bčko, ne? To se ti asi nelíbí. Nebo nedal? Asi nedal. To je ti Ačko. Tak jak rychle... Asi to nestihlo tam tak rychle vsunout tu disketu. Jak rychle pojedou ty titulky teďka. Jestli mi vyletějí z monitoru, tak je to moc rychle. Vypadá to, že to bude furt pomalý. No hele. Ale to už zase vypadá moc rychlý. No uvidíme. Ale že by i tyhle obyčejné titulky byly tak strašně pomalý. No tohle už je pořádná animace. To je rychlejší teda, ne? Že úplně pořádná. Tak přidat party. Hele, já jsem tam zůstal. Jak je to možný? Ono se to uložilo, jo. Všechno na disketu. Zajímavý. Tak to jsem nečekal. Jak jsem to tady vypnul? Já jsem dělal dvojklik nějaký. Přidat. Tak zkusím enter. No tamhle jsem kliknul na quit, protože tam bylo hned před pod tím. Nevím teda, jak jsem to udělal. Protože teďka už to nejde. Teď to jde? Aha, no. A přímo pod tím je na druhý kliknutí rovnou quit nastavený. Nemůžu start new game, hele, stačí mi 3, tak asi nechám 3. Doufám, že to tam nebylo předtím i pro jedno. A jenže pro jedno by to bylo asi těžké, když oni chtějí, abych měl 6 postav, no tak mám 3. Mám to je napsat nějaký kód. Tak už to není rychlý. Entering Bčko. Lezu dovnitř. No a jak tak koukám, tak grafika bude takováhle. Takže já si posunu kameru. Jsou tam sice nějaký černý okraje, to nám vadit nebude. Ježkovy zraky. Nechci vidět souboj. Simulátor odvírání a zavírání mříží. Pořád. Seš ve vchodu katakomb. Castle. Zase ten zámek. Ale tentokrát to bude hrát. Vypadá prázdná chodba a tlustej povrch prachu pokrývá podlahu. To mě tak zajímá. To snad vidím, ne? Malej scampering, co to je, nějaký divný zvuky se ozývají někde z útrop. A připomeň si to, že
ty jsi tady ten vetřelec. Členu. Myslí na to. Return na option. Můžu hledat, jo. Hledat, použít, odpočívat, jako podívat se asi na staty, odevřít, disk, kouzla, pořadí, exit. Což dám search, jo, jako že oni hledají, jestli něco nenajdou. Aha, takže tam se někde zaseknu, nebudu vědět jak dál a budu muset jít na nějaký místo a tam začít hledat. A něco najít. Takže já můžu chodit i... Ale... To rychlý, ale já nezatáčím. Jak zatočím? Já nemůžu zatáčet. Ani tady, jo. Aha, já si to musím přepínat, jestli chci otáčet. A nebo chci dělat úkroky. A to by šlo třeba mezerníkem? Nešlo. Enterem? Enterem je tohle. Zajímavý. A něčím to určitě jde přepnout, ale aby mi tady jako controls třeba sem dali. Nebude tady v tom nějaký... A co je tohleto? No to je jenom takový design. Obrázek. Příkaz. Disk. Podíváme se disk. Game configuration. Přesce. Zvuky plný, delay 16. Zase, aby to nechodilo rychle. Level normal. Na myši. Grafický mod. EGA. Co je? Já nechtěl nic. Nedal jsem jako exit ze hry, doufám. A než to zapnu, tak to pětkrát vypnu. A teď to dělám. Teď to chtělo Bčko, tak co na mě řvete, že chcete Ačko? Nějaký zkažený. Už je to opravený. No, když to chce Bčko, tak co je? Použím B. Máčknu Enter. Neví, co chce ta hra. A teď se nezbavím tady té obrazovky, no. Sakra, musím ji odníst někam dolů. Aby to mělo jít nějak přepínat Amiga něco. Myslím, že. Nic, budem tam mít workbench, jo. Já jsem chtěl dát exit, tak no a konečně jdu hrát. Takže když se tady podíváme, teď se porozhlídnu, jestli nějaký dveře. Zamknutý. Nebo bych to nějak ten zámek vyháčkoval. Hledat, použít, review, mám nějaký inventář, já. Ježišmarja. Nohy, ruce, kalhoty, tělo, hlava, armor. Ježiši Kriste, tak tohle nebude jednoduchý. Rank, level, síla, staty, všechno, equip. Jo, to, co mám v ruce. Kutlas. Nějaký kuchátko. Dirk. To je tohle, jo. Tako tyhle obrázky k tomu patří. Já mám dvě kuchátka. Primární zbraň. Tohle vypadá delší. Tak. Si můžu vybrat dvě primární zbraně, jo. Co mi to znižuje? To nechci. Co jsem to vyvedl? Equip. Já to nechci. Leg armor. To je tohle. Boty. No nevím, co to má znamenat. A proč nemám oblíknutý tady to tričko? Ale ono mi to sníží potom.
Já to nechápu. Equip. Armor class 10. A tady mám všude desítky. Vyber primární zbraň. Tohle. Sekundární zbraň. Proč u toho mám 9? To se asi hází. Tělo. To potřebuji tričko. Já si ho vemu. A tady jsem si ho oblík, ale proč se mi to zmenšilo? Toto jako... Se mi to odčítá z toho, kolik můžu mít maximálně? Asi tak, podle mě. A nevím teda, proč by to neměl na začátku. Už oblečený, no a každopádně teď se to tady objeví, no předtím tady mám holý všechno. Asi jo, no. Ale teda bych čekal, že se mi to tady bude zvyšovat, a ne, že? Nevím, no. To je nějaký divný. Obchodovat svek, jo, co je svek? Svek bak. Ty pytel. Použít skilly, skill. Já chci krást. To jsou skilly, jo. To jsou nějaký zbraně. Skill. Skill pointy, aha. Psychická akademie. Fyzická zbraně. Ninjitsu. Skulduggery. Nějaký odvírání lebek, ne? Dobře. Review. To se jenom tak podívám. Že chci reviewnout sebe. Kouzla nemám. Essay. Radši nic. Žádnou essay dělat tady nebudu. Merch. Ten spojit nějak věci, zahodit. Edit. Exit. Tak já nemám žádný kouzlo na kradení. Žádný skill. Na odemykání, ale počká, když já jsem se oblík, tak bych měl oblíknout i ostatní, ne? Review, tripajze. Ale on má meč, já se chtěl, aby měl sekeru. Štít. Tady mi to všechno ukazuje, takže mu to všechno dám. Nemusím to vůbec řešit. Počkat, ještě jsem měl dát review tady toho Karla. Karlovi, Karla equipnu, tohle, všechno mi to řeklo. A ještě bych tady mohl dát nějaký kouzlo. Třeba tohle. Heal wounds. Aha, to chci hodit, takže já to nechci hodit. Vlastně to budu muset líst po každý sem, abych to hodil. Ne, já to nechci. Jděte pryč. Puste mě takhle. Ne. Exit. Tak. Takže tam se nedostanu. Au. O, odevřený. Čeká, nevlítne tady na mě někdo. On se za sebou zavírá, takže to pak nenajdu vůbec, kde jsem byl a kde jsem nebyl. Dobře, jdu dovnitř, jdu doprava. Nebudete na mě hned zlížené. Tak půjdu doleva. Něco se děje. Zaslechl jsem nějaký šustění nebo flap. Jste nějaký plácání, ne? Od někud poblíž. Možná je to jenom vítr. Učící v nějaký věži. To nebude vítr. Tak jsem nahoru. Tady musím dolů. Já radši půjdu nahoru, tam to bude bezpečnější. Slyším něco? Bump. Co? Skáče za rohem. Skočí mi to na hlavu a zabije mě to. Nevím, jak se útočí. Ještě vejš, jo. Zase něco slyším, kroky. Kroky přede mnou, jak jdou do schodu. A někoho sleduju. Vidím nějaký bret. A vpravo se zabouchly dveře.
Tady je moc dveří. Já půjdu doprava, nepůjdu krz ty dveře. Tohle se zabouchlo. Ze zadu, nebo spoza dveří slyším divný zvuky. Skoro to zní jako něco, co se tlačí proti tomu a těžce dejchá. Jdu se podívat, co tam těžce dejchá. Go away. Jdi pryč. Někdo na mě řve. Spoza dveří. Řek jsem, jdi pryč. Nejdu jen, kdokoliv jsi, a nemůžeš mě donutit. Odpovědi. Sakra. Otevři. Nic. Bude... se opakuje. Co bych mu řekl? Nic mu neřeknu. Tak tam nejdu, no. Arvinam. Co je? Jsme nějaký Římse? Co když spadnu dolů? Tak obejdu dokola. East. Východ. Východ tohohle ochozu je bažina, jo, což je studená a nějaká divná, divný místo, který je nějaký zlo. Možná pohádky o démonech a čarodějnicích nebyly jenom pohádky. Žádná bažina není asi nás. Tohle můžu tady procházet. Jsem zase tady zpátky. Já se tady takhle obejdu, abych se s ním nebavil. Tohle nikam nevede. Tady jsou teda jenom... tak se s ním stejně bavím. Jež. Kádu zase dolů. Tady je někdo zavřený za dveřma prostě. Nevím, co bych mu měl říct. Chce se se mnou bavit. Takže já jdu zase zpátky, tak. Teďka už vůbec nevím, kde jsem byl. Jsem říkal, že jdu doleva. Jo, takže já půjdu dolů teda. Co je? Ježišmarja! Jste normální? Taková armáda? Oni mě nic nedělají. Doufám, že se hraje na kola. To nemůžu zabít nikdy. Fight. Vykrejt. Kouzlit, použít, movenout. Utíct. A věděl, že nemám chodit dolů. 6 skaly mágů. Skaly mágové. Tak já dám fight, no. Máchnout. Karel udělá fight. Trust, nevím, co je, tak dáme bash. A trpajs taky máchne. Start. A jsou zlí teda? Vypadá, že jsou zlí, jako tohle nedělá hodný člověk. A nebo třeba tancujou. Takže start fighting. Oni kouzlej, abych usnul. Nefunguje to na nás? Trpajs usnul. Trpajs ho trefil, jo, když je usnutej. Oslepení na nás kouzlej? Ježišmarja. Nás to naštvalo. Karel usnul. Trpajs nic. Tak nevím, jestli jsem jim něco ubral. Akorát na nás zakouzlili všechno možný. Máme tady nějaký různý staty. Tenhle spí, to jsem já. Tenhle jaký spí. A jenom trpajzlíke vzůru. A má tady něco teda. Co když bych dal move? Ne, já se nechci... nechci se přesunout. Chci zdrhnout. Run. Teda dáme run. Nepočkat.
jsem dal ran jako spustit ty příkazy, asi. A ne jako utíct. Tak dáme ještě fajtování. Karel se trefil. Ne, Karel dostal hit. Trpajs. Ještě žiju. Jsem oslepenej. Jsem oslepenej furt. Oni mě zabili a já už... Já chci utíct, krucinál. Aha, tyjo, schovat. Nechci dát rán? Já nechci bojovat. Backup to prey. Rán? Asi nejde. Zrušit. Option. Fight spell, hide run. Hide dáme. A proč tady mám teďka funkci start fighting, to nevím. Tak z toho už se asi nedostanu. To je strašně rychlý. Možná kdybych tu amigu zpomalil, tak jak má být, tak bych to stihl číst. Takže já to tady zpomalím. Takhle by to běželo normálně. Ročečák se skrývá. Nepovedlo se mu to. Kouzlí na sebe něco? Asi na sebe. Itching skin, nějakou kůži. A nebo na mě. A nepovedlo se to. Další hází kudlu na mě. Jau. Dalo mi to za 4. A sejmulo mě to. To jsem se daleko nedostal teda. Zašel jsem do jednoho podzemí a bylo po mně. No. A jsem jim nic neudělal ani. To nebyla dlouhá hra teda. Tak to teda nevím, co jsem měl jako dělat. To jsem teda nečekal, jsem čekal, že tam potkám třeba krysu. Ne, že na mě vylítne 6 nějakých mamlasů. Doufám, že tady ty lidi furt mám. No, tak se tam znova přidám. Což dám enter teď, jo. Karla, Trpajze, dáme start. A tady v té rychlosti se to přece nedá hrát. Tady budu půl hodiny čekat, jenom než se odevřou dveře. A tam to je zase moc rychlý. Tak, vešel jsem tam. Chce to Bčko. Tady to musím zrychlit, protože tady to bude odvírat dveře a to bych se tady čekal k smrti. No i tak je to pomalý. Ale ten boj je zase moc rychlej, že tam to nestíhám číst, co se děje. To ne, že bych to úplně potřeboval vědět. No, mama, teď to popojde samo, odevře se to. Projdu, počká se, až se to zavře. Tak, teď já si to uložím, doufám, že to půjde. Tak, tady byl disk, save game, a pokračovat. Ježiš, já nemám save game, disk. Může být jako jakýkoliv, nebo co tady po mně chtějí? Třeba je to ten poslední, bylo 5, že jo, takový pocit. Enter. To asi nezabere. Vypadá to, že to nezabírá. Nic to ne...
Save disk. No a když nechci, a nechci, já jsem si to rozmyslel. Puste mě pryč. Escape zkusíme. To by bylo moc jednoduchý. No tak já zkusím vytvořit prázdnou disketu, ale to taky pochybuju, že bude. Jestli to bude, vůbec umím, jestli jsem to někdy dělal. Počkej, tady máme někde diskety. Create custom, ne, standard disk, jo. Vytvořit soubor. Taký soubor, stave, disk, uložit. Tak mám to ve DF0. OK. Jestli to teď nepůjde, tak mám smůlu. Tak mám smůlu. Takže jsem skončil, to mám zase restartovat do hru. Protože z tohohle už se nedostanu, to přece není možný. Jsem si rozmyslel, že to nechci. Tak nějak z toho musím dostat přece. Asi ne. Tak já to restartnu, aspoň tam nebudu mít dole tu lištu. Ne. To nerestartnu, ale já tam zkusím tu 12-stovku. Ono to na ní sice určitě 100% dělaný není. Ale třeba to bude mít nějakou normální rychlost. Ne moc rychlý a ne moc pomalý. Tak, uvidíme teď. Teď je tam 12-stovka a je to normální rychlost. Máme tady hezčí okno. Bčko. Bčko. Ale bez toho save disku se to nedá hrát. To se přece musí ukládat. Za prvý je to dlouhá hra. A za druhý... Nemůžu to hrát přece na jeden život. Jako roguelike. Když dokážu umřít úplně na začátku. Počkat, schválně, jak rychle budou písmena. Teď je rychlý, když je to normální rychlost 12 kule. Jestli to mělo vliv. Tak co je? To tam není vůbec. Asi to vzalo v potaz tomu mojem klikání, který jsem tam měl. Já předtím, no tak to se nedozvíme, ale jo, je to rychlejší trošku. Tak znova. Jsem tam furt uložený, to je fajn. Tak, můžu odstartovat hru. No tohle už moc rychlý není teda. To mě zajímalo, proč je to takhle pomalý to odbírání dveří. Že to zpomalí úplně všechno. Bčko. To musí být nějaká, já nevím co, nějaký blbej kód z toho PCčka emulovaný nebo co. Je to takhle hrozný. Nebo jestli to takhle má být, na schvál. To asi ne. Takže do podzemí nejdu, to už jsem se poučil. Nahoře se přede mnou lidi báli, dole mě zabili, tak já budu chodit jenom tady po tom území. Takže já se otočím doprava a půjdu úplně jinam. Jsem šel i minule, jo. Si máte nepal, půjdu doleva. Počkat, já nejsem zase oblíknutý, že jo? Já se radši equipnu. Review. Nevím teda, tohle je taky divný, že na začátku. Já mám tady nějaký věci, já nejsem prostě oblečený. Nemám to v ruce vybavený všechno. Tak zkusíme Karla. Equip. Ne,
Review jsem chtěl a ještě Trpajze. Equip. Tak, sandále má. To není moc bojová věc. Tak, někam to vede, to je zase tenhle ten. To samý podle mě. Tady to vede nahoru. Jo, tady to vede dolů, že jo. Jo, tam jsem zařval. Takže tady jsem ještě nebyl. Nech tu bránu zavřenou během servisních hodin, cože. Už tam vlezu. Jde. Co je tohle? Vypadá zvláštně. To se někde, kde jsem byl, ne? Nebo ne? Jde nahoru. Láky pojede nahoru. Mám se tam dívat? Ne, nemůžu ani. Já nemůžu couvat, já se musím otočit vždycky. Tady něco, nějaký výklenek. Tady něco někde bude sebrat určitě. Jo, jo. Metal face. Něco, železný čelo bedny obsahuje tyto slova. Nejdřív mě otevři. Dobře, to umím. Tady je open. Past, jo? Co to znamená? Prozkoumat. Bude tam asi past? Já můžu to prozkoumat, hodit kouzlo, zničit tu past, opustit to, nebo odevřít. A tady můžu něco psát, nebo co? Tak já to disarmnu, já to zruším, tu past. Kdo to zruší? Já ne, já jsem zloděj, já to budu umět. Nebyla zabezpečená pastí. Uvnitř bedny je několik věcí a svitek, který obsahuje tenhle text. Keci, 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 keci. Vlastnička. Našel jsem jednu léčící věc a jednu léčící jed a jeden amulet života. Takových věcí. Váha 0,6. 3 lt heal. Lehký léčení. 3 flašky. Chci, dejte mi to. Jak si to vemu. Tr. Komu to dám? To už musím myší. Dám to sobě. Tohle léčí condition nějakou. A tam to léčilo, co? Taky si to vemu. Léčí poison, to znamená jed. Amulet života, to chci taky já. Všechno zeberu. A teď se podívám, jestli to můžu použít. A kde to máme? Review, sebe. Equip. Amulet si chci vzít. Já si nemůžu vzít. Na krk, na hlavu, ne. To si musím pořád vybírat znova všechno, jo. Primární zbraň. A můžu jako primární zbraň mít lahev, lektvar nějaký. Tohle, sekundární zbraň. Nějakou věc, takže amulet si vemu. A to jsem předtím nemohl. Amulet života. Jsem si nevšiml, jestli mi to něco přidalo někde. Zase nezjistím, že bych to zase sundal a zase nandal. Armor. A toto musím takhle pokaždý, když si chci něco oblíknout, tak všechno zase sundat a znova nandat, jo. Taky divný. No. A jdeme dál. Projdu tady ty výklenky. Otevři mě druhá. Druhá bedna. Já ji otevřu. Ta už bude určitě zabezpečená. Open. Takže já to prozkoumám. Prozkoumám to.
Ne, nechám to na trpaslíkovi radši. To prozkoumá. Není tam žádná ta... žádná past, takže já to odevřu. Já. Dobrý. A je tam něco. Meč, jo. Zlatý peníze. A svitek. A dej bacha v úzkých chodbách. V úzkých chodbách mysli. Pochytrý. Meč. Nějakých 100 goldů, nebo co to tam psalo. Meč si vemu. Tady mám, ale tenhle bude určitě lepší. Tak a když si dám review, já mám tady sword, tak já zjistím, co je lepší nebo není. Kde mám nějaký útok? Síla 16, ale to není útok, že jo? Tohle je nevím co. Nějaký info, že by tady bylo. Edit, jo. Edit. Rename, přejmenovat, změnit obrázek, profesi, nechci. Já bych si chtěl podívat na ten meč. Tady ho vidím, ale nevím, kolik má čeho. Jestli je lepší. Počkat. Takže já mám v ruce meč. 10, 9, 9, 10, 7. V ruce nic nemám, tohle je v oblečení. To nemám vůbec nic, co mám v ruce. Tohle jsou kouzla. Tohle jsou staty. Takže to tady nikde nemám. To jsem z toho blázen. A tady ty čísla, to, že kolik toho mám? Jo. 9 kudel házecích. 3 hýly a tak dále. To je hezký. A já dám equip, tak se to asi všechno vymaže. Takže já si teď můžu, já si nemůžu vybrat meč, jo. Tak to. Tak nic, no. Se teda oblíknu. A já chci to dát někomu jinému. Takže je trade, jo. S Karlem. Karlovi chci dát tady ten meč. Ale já nechci mu dávat zlato. Tohle je zlato, asi stovku mám. Nechci. Mu chci dát věc. Proč bych si od něj kupoval věci od mojí party? Co teď za blbost? Svak? Ne, to si můžu dát do pytle. Takže obchodovat nechci, nevím proč teda. Dobře. Do pytle to nechci dát, použít to nechci, skill nechci použít. Review. Já to si jenom přepínám na dalšího člověka. Spell, kouzlo, ne. Essay, kterou věc. Počkat, když tak zkusím. Zahodit to můžu. Tak já to hodím na zem a on si to sebere, ne? Jestli to vyhodím úplně ze hry. Edit. Jo, to je tohle. Tak já vyhodím meč. Aha, tohle je kolik unesu. Tak a teďka si vemu tady. Počkat. Když takhle popojdu a vrátím se. No to tam není vidět. Ale je to tam, doufám, když to teď prohledám, třeba search. Cože? Já jsem to zahodil. Ne. To ne. Order open use. Karle, seber to. Můžeš to nějak sebrat. Merch. Nechci merchovat věci. Nechci používat. No a máme po meči, no. Člověk ho pustí na zem a už ho nenajde. Ale on je stejně mák. Já jsem chtěl mít ten meč. Jak to, že mi nešel vybrat? Sakra. Vždyť já mám ty staty na to, ne? Review, já vím teda, no, dobře.
Já jsem zloděj, no. Tak tady to asi moc páčení nebude. Já jsem si měl vzít normálně bojovníka. Proto já mám tady ten malý mečík a tyhle ty házecí blbosti, že jo. Kdybych si vybral nějakého bojovníka, tak budu mít meč a ten může si vybavit ten meč. No. No, to teďka mám takový blbý zbraně a meč jsem ztratil. Aspoň jsem zjistil, že nemám pokládat na zem to, co ještě chci. Co to je? Můžu se napít. Já se napiju. Cítím se chillej. No tak všichni se napijte. Tak. Teďka vůbec, jo, tudy jsem přišel, tudy. Tady můžu jít všim nahoru a tady jsou nějaký dveře, jak se podíváme, nepodíváme. Tady byly ty výklenky. Tudy jsem ještě nešel. Ale tady jsem možná začal, že jo. Jo, tady jsem asi začal, jasně. Takže já jsem odešel někam a vrátil jsem se sem. Takže já půjdu, počkat, ještě tady venku bych to mohl takhle projít. To bude bludiště, takže já to vemu tady nahoru třeba. Tady jak jsou ty dvoje cesty nahoru, tak vemu to těma pravýma cestama, pravou cestu. Ale. Studený vzduch proudí skrz mříže. Odněkaď tam fouká vítr. Slyšíš? Nějaký ozvěny z dálky. Ale to je pravděpodobně jenom vítr. Taky. Nemůžu tam jít. Já mám asi klíč. Tak ještě zkusím do druhý, to bude to samý, ne? Ale to je to otevřený. To můžu zase nahoru, tam dojdu zase k těm zavřeným dveřím, ne? Půjdu do nějaký věže, ale zřejmě do jiný. Od nahoru. Dveře jsou solidně černý, jo, cože? Pevně černý, co to je za blbost. A vypadají opravdu těžce. Jako těžký. Nevím. Že mám smůlu. Jdu zase dolů. Za chvíli nebudu vědět, kam mám jít, protože jenom dole na mě čekají ty parchanti. Že tam vím, že nepůjdu. Takže už jsem zase tady. Tudy jsem nepřišel. Jsem přišel tudy. No a teďka musím teda zkoušet nějaký ty dveře, takže jdu třeba sem. A tím půjdu zase zpátky. Naštěstí je to zamčený, takže nepůjdu. Tady jsou ty výklenky. Tady jsem začínal, projdu výklenkama. To je začený. Tady jsem teďka byl, tudy jsem přišel. Takže tady nikam nemůžu. Takže já se vrátím na začátek, tak. Jsem úplně na začátku teďka. Takže já půjdu doprava. Tohle je zamčené. Tohle je odemčený. Tam přede mnou bude utíkat ten mamlás nahoru. Dolu nejdu. Co je? Krysy, moje oblíbený krysy. No, tak se mi to líbí, to jsem čekal. Jak tam řádějí, to jsou nějaký velký krysy, ale sakra. Takže... dáme fight. Máchnutí. Karel bude taky bojovat. Co on má? No Karel je, jo, on je kouzelník, ale tak dá bash. Plácne. Paslík je taky máchne. Start fighting. Netrefil jsem jí. Myš se taky netrefil. Já jsem se netrefil. Netrefil se Karel. Nikdo se netrefuje. Co to má znamenat? Tohle to znova, fight.
Žádám trůst, zkusím. Karel. To je kouzelník. Mohl bych mu dát nějaký spell. Fire. Ten nemá. Nebo má. Nula. Tohle to má. Vodu má. Stamina. To nepomůže. A léčení. To taky nepomůže. Sakra. Co by s tím mám chodit? Já nezabiju ani krysy, blbý. Nemusí dát fight. Dá taky trust. A trpajzlík. Dá taky trust. Když tam to nešlo, tak start fighting. No. Kousla Karla. Trpajzlí netrefil. Tohle to možný, co to mám za partu? Já nemám žádný kouzla, že jo? Nic nemám. Takže já budu normálně bojovat. Karel, ten má samý ty léčící, takže bude normálně taky bojovat. A trpajzlík by něco mohl mít spell. Ne. Takže bude taky bojovat. Start. Netrefila mě. Trefila mě. Konečně. Karel sejmul. Už je tam jenom jedna. Na tomu odpovídá i ta animace, ale to je pěkný. Tam opravdu jenom jedna teďka už. Tak jdeme fightit. Trpajs netrefil. Rotačák netrefil. Karel netrefil. Ježišmarja. Jsou mamasové. Karel netrefil. Znova. Swing. Bash. Swing. Myš netrefila. Trpajs netrefil. To bych chtěl vidět. A já jsem jí trefil. Oh. Jsem jim to musel předvíct, jak se to dělá. Bych chtěl ten boj vidět na vlastní oči teda. To vypadá. Všichni dostali 100 expů a 20 goldů. A já si zakouzlím, protože já si zvednu staminu u někoho. To předpokládám, že to první je životnost a to druhý je stamina. A když mi klesne stamina, tak nebudu moc máchat. Takže já udělám kouzlo. Ale... Kdo? Karel? Léčit, no, mohlo by se léčit, ale já chci zkusit staminu. Jak se to tady dělá? To, že tady není kost. A enterem. Na něco se dá klikat a musí klikat, na něco se musí enterem. Takže já to hodím. Co je tohleto? Cheat. Číslíčka. Můžu jenom jedničku. Tak jedničku. Asi, že to bude potom silnější. A hodím to na mě. Co nic nestalo? Povedlo se mu to vůbec. Tak teď já zkusím Karla hodit to, aby to hodil sám na sebe. Spell. Karel. Staminu. On už nemůže. Jak to? A může něco jiného, že bych zkusil třeba... Spell, Karel, léčení. Heal, heal může. A hodí to taky na mě. Jo, takže mě vylečil, dobrý. A sám sebe už to asi zase nemůže použít po druhý, že jo? Spell, Karel. Jo, tady je nula. Jo, tady to už má vyplejtvaný. Jak se z toho dostanu? Cancel. Tak a když já dám rest, jakože chci usnout. Tak si všechno doplním. A přiběhla myš.
kterou sejmu, zase dvě myši. No a tak to je v pohodě, já se tady aspoň vyexpím. Au, na mě hryzla za tři. Je normální. Přehnala. Za sedm? Koho? Jo, tu myš, Trifilter Pies, no to měl jediný štěstí. A myslel, že někoho hryzla za sedm, to by bylo asi po něm. Já budu fajtit. Karel bude kouzlit, jestli už může, může. Bude léčit. A bude léčit mě, protože já mám polovinu. A Trpajs bude fajtit. Netrefil jsem nikoho. Karel mě vyléčil. Trpajs netrefil. Teď už se do toho vložím já, ukážu jim, jak se to dělá. Abych taky mohl hodit tu šipku, ne, ten mečík. No, konečně jsem, zase jsem jim to poslal předvíst, já, no. Zase 100 expů. 22 goldů. Bohatý myši. Se podívám ještě na to, jak to vypadá u mě. Expo 2, co to je? MKS, jo. Nebo co? Asi jo. Nevím, co to je. Level 1 furt. XP, jako kolik potřebuji expo do dalšího levelu? To tady není napsaný. Jsem mohl vlastně použít nějakou flašku. Takže já jdu dál. Nevede nahoru, jo. Tak jdu nahoru. Doufám, že to nevede někam, kde jsem byl. Že jo, jo. Nebo ne. Počkat. Jo, šipkou dozadu si měním to, jestli chci dělat úkroky nebo zatáčení, protože nemůžu couvat. Tohle je zamčený. Tohle je zamčený. Že jediný, kam můžu? Já jsem nahoru, tak já jdu nahoru. Protože jsem někde, kde jsem nebyl ještě. Teď jsem zase úplně nahoře, a to jsem přišel určitě z druhé strany k těm dveřím, že jo? Ježíši Kriste, oni jsou zase tady. A to jsou nějaký jiný. Vypadají úplně stejně, ale jsou jiný. Rougové nějaký, 3 a 1. Já chci utíct. Run. Karel, run. Trepajs, run. Start. Netrefil ho kudličkou. Karla trefil za 6 kudlou. Umírá. Trpajs utíká. Hodili na mě a zabili mě, že jo, za 8. No jo. Kudlou. Ale Trpajs utek, ne? No jo, Trpajs utek. Ještě žije. Ježíši, co je zase tohle? Nějaký liány. Nějaký sápající se víno. Mám s tím bojovat. 3 vína. Já si zkusím zdrhnout ještě jednou. Jestli mě to zabije, tak bych stejně neměl šanci. Žádná. No, to bych stejně neměl šanci, kdybych s ním bojoval. Trpajs utíká a je v čudu. A tomu se daří zdrhat. Ježiš, myši zase. Tady je jedna místnost, kde nic není, ale hned mě tam všechno přepadlo. To já je nezabiju, já musím utíct si myším. Čekat, nemám nějakou věc. Long sword. Sandály, já nemám žádnou. Všechny, co měly ty flašky, tak jsou mrtví. To já si nezabiju, já zase musím utíct tentokrát. Au.
Trpaj zdrhá. Zdrhnul. A jdu pryč. Ježkovi zraky, co se to tady všichni, kam jsem to vles? Utíct. To je jediná šance. Za 8, to takto si dělají srandu. Jsem na pokraji smrti, on mi dá 8. No a je po mně. Ačko. No, tak to by bylo asi všechno. Jak je vidět, já se nikam nedostanu, protože je to hrozně zlý. Tak vypadá to jako dost stará hra. Je to asi konverze teda z toho PCčka, protože mi to tak připadá. Kdyby tohle někdo dělal rovnou na Amigu, tak to nebude tak strašně pomalý. Jako třeba to odvírání těch dveří. Ale přitom pohyb vevnitř už je normálně plynulej. Takže netuším, proč je to takhle hrozný. Tady je zase nahoře zbytečná grafika, tady nějaký tyhle věci, které vůbec nic neznamenají. To je jenom logo vlastně, logo hry a tady to jen tak, k ničemu. A jinak vypadá to dost propracovaně a nějaký věci tam nechápu a nějaký mi nejsou úplně. Počkejte, ještě zkusím, abych tady nekecal. Otevřít dveře zkusím na dálku, protože to je jedna z věcí, která mi tam vadí. Můžu dát teďka start? Nemůžu. Musím přidat dalšího člověka. Můžu dát start? Můžu. Nebylo to tam i předtím? Počkat, já vyhodím Karla. No není tady start. Musím tam dát minimálně dva lidi. Karla. A teď je tady start. Minimálně dva lidi. Tak až se to odstartuje, tak zkusím otevřít dveře. Protože mně přišlo, já když se tam pohybuju a přede mnou jsou dveře, které jdou otevřít, tak dám jako šipku dopředu, že jdu do nich. A já bych čekal, že se ty dveře otevřou, ale ještě do nich nevlezu, protože nevidím, co tam je. Jo. Jenže tady je to udělané tak, že já dám dopředu. Oni se otevřou a on tam hned vleze. Ale teď mě napadlo, že můžu dát možná open příkaz a oni se možná otevřou bez toho, abych tam vlez. Stejně by to bylo takový naprat, že bych čekal, že to bude jako normální, že jenom se otevřou a nevlezu tam. Nebudu to muset řešit nějakýma speciálníma příkazama. Ale ověříme si to. No, tady ta rychlost už jakž tak jde, ale stejně to hrozně pomalý. A až teďka to hraní vše v pohodě. Kde byly nějaký ty dveře. Ale byly zamčený tyhle. Takže já otočím se tak. A teďka dám open. Ne. To je opravdu jenom na ty bedny. No a já teďka dám dopředu a nevím, co za dveřma je. Takže já bych chtěl, aby se otevřely. Musím nějak zrušit, jak to zruším, exit. A ještě abych tam nešel, ale on tam hned leze. No. Tak tohle mi na tom vadí. Potom to ovládání je takový divný, protože někdy něco ovládám na klávesnici a jinak to nejde. A někdy zase to musím ovládat na myši. Takže musím vlastně oboje dohromady. Přitom chvílema to vypadalo, že všechno bude ovládat na klávesnici, no a pak zase to vypadalo, že ne. Zase je dobrý tady to chození, že ona tady není zpátečka. Což je trošku možná nevýhoda, ale zase na druhou stranu tu zpátečku já si přepínám, že můžu dělat úkroky. Teďka se neotáčím, dělám úkroky doleva doprava, dám dozadu a teďka se otáčím. Že to je takový fajn, že se to dá takhle přepínat. Ale nevýhoda v tom je ta, že nemůžu couvat. Což úplně asi tady v té hře nebude potřeba. Zatím jsem neviděl, že by tam někdo jen tak jako chodil, že bych před ním musel utíkat nebo něco, ale prostě mě napad a byl tam. A nebo tam nebyl. Takže ne, že bych viděl někoho někde chodit. Ale později třeba bude, nevím. No ale co mi připadá úplně nejhorší, tak to je ta obtížnost. Já si tady vesele míru milovně chodím a najednou mě napadne 6 nějakých mamlasů a okamžitě mě zabijou.
pak si zase jdu, vlezu si do prázdné místnosti, kde nic není a začnu se tam objevovat samý příšery a ukloněj mě k obědu. Takže jako nevím, jak se tady v tom mám dostat dál, aby mě hned nezabili. Jako to si to mám před každýma dveřma sejvovat? Takže netuším. Potom tam bylo, že ten člověk přede mnou utíkal někam do věže, tam se zavřel. A já jsem mu měl něco říct. Jak mám zjistit, co mu mám říct? Jsem tam mohl napsat, co chci. Tak leda, jako to asi nikde nenajdu. Kdyby to bylo třeba napiš heslo, tak bych chápal, že to heslo někde najdu. A pak ho tam napíšu. Ale jakože tam můžu napsat úplně cokoliv teďka jako mu říct, to asi nikde nenajdu. Že bych někde našel papír, řekni tomu za dveřma tohle, on tě pustí dál. No, jako může to být, ale nevím. No a další věc, která mi tady přijde divná, to je, když já dám tady review, když se podívám na svou postavu. Nevím teda, proč to mám dělat takhle složitě, proč prostě nejde tady kliknout na sebe. Že bych jsem si otevřel tu svoji postavu, já musím prostě option, review, pak vybrat svoje jméno a pak jsem teprve tam, což by se dalo udělat jedním klikem na můj portrét, že jo? Condition, co no do, okay. Tak tady za prvý nechápu tohleto, ale asi jsem to už teda pochopil, jako že to je nějaká nosnost nebo možnost, co na sebe můžu navěsit, protože já to podle mě teďka nemám, tohle mám v inventáři. Že já když si to chci equipnout, tak mi to rovnou ukáže tady, že mám si vybrat zbraň a zrovnou co můžu použít. To je fajn. Že nemusím zkoušet dávat do ruky něco, co tam vůbec nejde, třeba kalhoty. Takže si to takhle vybavím. Pak se oblíknu, tady se mi to rovnou objeví barevně. Tak to je fajn. No ale teďka, když já seberu novou věc a chci si ji tam dát jednu, tak musím dát znova equip, nebo jsem nepřišel na to, jak se to dělá jinak. Tím pádem všechno se mi zase zruší a musím všechno nastavit znova. A ještě druhá věc, já jsem sebral ten meč a tam jsem vůbec, já jsem si ho teda nemohl ani nasadit, protože já jsem ten rasa, nebo rasa, povolání jsem zloděj. No a ten má nějaký menší mečík a hází dýky. Takže já asi meč nemůžu vzít ani do ruky. No ale hlavně já vůbec jsem neviděl nikde ty jeho staty, toho meče. Jak já poznám, jestli to, co jsem sebral, je silnější nebo není. To je jako jenom podle toho, že si to vemu, pak půjdu na nějakého nepřítele a budu s ním do něj sekat a zjistím, jestli to ubírá víc nebo méně. Jo. To je dost divný. A nebezpečný taky. Takže nevím, teda. Ale přišlo divný. No já jsem se nedostal ani na další level, no. Když je to takhle hrozně, tam ty nepřátelé jsou hrozný. Tak já teda netuším, jediný, co jsem dokázal zabít, byly krysy. A taky to trvalo. Což bych ještě chápal, jo, ale čekal bych, že tady na začátku nebude takový nebezpečí někam chodit. Něco tady prozkoumávat, ale tady prostě jdu, odevřu dveře a je po mně. No. Co to má znamenat? Že tady kouzlí, tady to esej, zkusím dát něco do eseje, co to? Hele, že by tady to ukazovalo staty, boty, ne, to je nějaký úplně divný, co to je. Pants, leg armor, head gflfrm. Proč je to tady zvýrazněný? 3,5, tady to ukazuje nějaký staty. Počkat, koukneme se. Tohle. Prčic, znova. Zbraň, s, asi smal, malá. Tohle budou nějaký ukazatele. Co je vyznačený, toto asi má ty ability. Že vůbec nevím, co to je. MN BL P A M P. Meč umí to tohle, swing a trust, to je asi bodnutí nebo co, trust, nevím. Jednoruční, aha, tady to má staty, a tak už jsem na to přišel. To by mě teda v životě nenapadlo, že pod takovýmhle slovem, který jsem slyšel v životě poprvé, asaj, zjistím, co to je.
Zbraň, no, tady vidím. PBM, no, ale ještě abych viděl, jako zjistil, co ty písmena znamenají, a to bude možná v manuálu. PS. Jedno hand. Tohle nebude PS. Je to taky PS, jedno hand. No, prostě házecí kudla, která jde jenom házet. Jsem tam ani neměl tu volbu, že můžu hodit. Tou sekundární zbraní. Nevím, to se asi nějak přepíná. No. Grafika by ani tak nevadila. Je taková dost hrubá. A vůbec mi to přijde jako opravdu, asi je to opravdu konverze z PC nebo z něčeho jiného, protože tohle to přece by se ručně asi nenakreslilo takový divný. To podle mě někdo vzal grafiku ve vyšším rozlišení a jenom ji zmenšil a nepřekreslil. Takže potom to vypadá takhle ohnilé celý. No ale propracovaný je to hodně, akorát, že teda nevím, jestli takhle pro novýho člověka to podle mě nejde hrát. Potřeboval bych tu save, leda s tou save disketou, že bych si to opravdu uložil na každém rohu, před každýma dveřma. A takhle se podle mě nemá hrát. Nebo jestli jsem s těm lidem dal nějaký blbý staty, že nemůžou nic trefit. A tomu Krysu, Krysu umlátili potom nakonec, no ale stejně. Jako, jak na začátku hry na mě může naběhnout nějakých 6 mamlasů, to přece vůbec nejde ani. Nebo bych tam měl mít nějaký varování, nebo je vidět tamhle vzdálce, kdybych je viděl, že jich je tam hodně, tak k ním nepůjdu, jo. A když k ním půjdu a zjistím, že mě zabijou, tak příště už si dám bacha, ale když tady takhle se neobjevují, ale jenom jdu a najednou mě někdo přepadne a je po mně a můžu hrát znova. To je divný. Ale zase na druhou stranu mě překvapilo to, že jsem si tam vytvořil ty postavy, což většinou trvá dost dlouho, já jsem teda vytvořil jenom 3 a narychlo. I tak to bylo 10 minut. No a pak, jak tady byla někde ta volba, už nevím, co to bylo. To bylo, když jsem si vytvářel ty postavy, tak jsem si chtěl vytvořit další. No a tam bylo něco, na co jsem si chtěl kliknout a já jsem byl zvyklý, jak se všude dvojkliká, tak jsem dvojkliknul. A tím jedním klikem jsem to vlastně potvrdil to, co jsem chtěl, a tím druhým klikem jsem kliknul na quit, co bylo přesně pod tím. A tím se hned hra vypla. Nic se nezeptalo. Okamžitě konec. No a nečekal jsem teda, že ty postavy tam budou uloženy na té disketě, co jsem si vytvořil. Když jsem to pak spustil, tak od té doby pořád už jsou tam uloženy. Takže to je zase dobrý. Že si vytvořím postavu a nepřijdu o ní. Ani když to vypnu a nemusím to ani ukládat na disketu. Samo se to uloží. Takže tohle je super. No ale jaký tomuhle dám hodnocení, to teda opravdu netuším, protože no asi průměrně. Evidentně je to hrozně promakaný. Nikam jsem se nedostal. Absolutně to neumím. Ale je vidět, že je to hodně stará hra už. Opravdu. A nebo špatný port. Jedno z toho. Ale podle mě to není jako nějak předělaný port. Podle mě to nějak, že takhle to bude asi vypadat i na tom PCčku, nevím. No čekal jsem, že si zahraju víc teda, jo. Je to hodně textový. Se tam vyprávějí takové věci, jako co slyším a kde slyším nějaký kroky a co se kde děje. A tak. No ale překvapilo mě to, že prostě jdu a najednou je po mně. A můžu hrát znova. Takže nevím, no. Takže asi průměr tomu dám. Protože rozhodně nějaká odfláklá úplná blbost to není. Super hra to rozhodně není teda. To už tím ovládáním nebo vším. Takže zbývá průměr, no. Takže já to vypínám. Vylosuju další hru na příště. Takže dáme si tady losování. Posunu si kameru. Vymažu Stundenglas. Což vypadalo pěkně, ale bohužel německy. No. Das Stundenglas odstranit. A Wizardry. To budu muset asi vyhledat. Wizardry. A, R, D, R, I.
odstranit. Tak. No a jdu losovat platformu nejdřív, ze který se bude hrát. A to bude Mega Drive. A z Mega Driveu to bude hra s následujícím názvem. Uchu Senkan Gomora. Jediný, co vím, že to bude asi japonsky. Případný náhradník bude Double Dragon, Mlátička. A nebo další náhradník je Haunting Starring Poltergeist. Zajímavý. Tak to vůbec netuším. Tady si můžete podívat na seznam videí na tomhle odkazu, případně pořídit nějakou odměnu. A já budu příště hrát Uchu Senkan Gomora. Jelikož je to japonská hra, tak vůbec netuším, co by to mohlo být. Ale můžu si tipnout, že to bude plošinovka na Mega Driveu. Možná to bude něco komplikovanější. Vůbec netuším. No. A kdyby to nešlo hrát, jenže to půjde. Tak Double Dragon, jenže to je nějaká jednička. Já jsem hrál Double Dragona dvojku nebo trojku na Amize, tam to vypadalo dobře. Byla taková trošku divná mlátička. Dalo se tam chodit do shopů, ale tady ty jedničky, dvojky, to mi asi moc nesedí. Každopádně k tomu se podle mě nedostanu, protože budu hrát Uchua.